Ahoj, ahoj. Já vás vítám u dalšího pokračování na našem serveru Ticketmasters. Já jsem tady v screenu teďka trošku hrál, protože jsem měl do školy dneska a bohužel se mi stala taková věc, že jsem tady umřel. Nechal jsem to tady v screenu běžet a jelikož jsem tady nebyl, že jo, tak jsem se tady vysypal někde. A všechny věci mi zmizely, jo, se despawnuly. Takže byl docela problém. Já jsem u sebe měl dost věcí. Já jsem si musel udělat nový nanobrnčo. Udělal jsem si znovu ten prstínek. Udělal jsem si novou Clanstaru. Rovnou jsem si udělal štyrkovou. Protože energie jsem měl hromadu. Spotřeboval jsem na to tyhle ty redmetry. Mám jich jenom 12, měl jsem jich kolem skoro 50. Já je tady jsem je měl zase vyrábět, už mám zase jeden. Každopádně jsem, jo vlastně no, to jsem udělal taky, že jsem si tady udělal další, jakoby tři ty výrobny, nebo další dvě ty výrobny ty energie. Jsou vlastně stejné, jako byla tadlenta, na to jsem taky spotřeboval ty redmetry, no. Tak udělal jsem si tu Clanstaru, tu štyrkovou, do ní se vejde nějaká hrozná hromada. Asi 300 tisíc, teda 3 miliony, že jo, 3 miliony, protože mám skoro milion a půl, půlka asi. No, a udělal jsem si, třeba mi chybí ten Redmeter krumpáč, ten jsem, já nevím, já už si to snad nebudu vyrábět, protože já jsem na tomhle serveru umřel snad jenom dvakrát. A vždycky jsem u sebe měl ten Redmeter krumpáč, já už si to snad fakt dělat nebudu. A nebo si udělám tu Red Morning Star, se dělá z těch tří těch. Jo, ale už fakt asi si to dělat nebudu, protože to je hrozný, jako. Už to nechci. No, a já jsem si tady teda udělal další dva nové přístroje. Prvním přístrojem je recyklátor. Tady jsem si vyrobil, tohle to vám řeknu. Dalším přístrojem je recyklátor. A on dělá to, že vám z jakýhokoliv materiálu, když tam taky hodím ty pírka, prostě ze všeho. Z té tady možná taky. Ne, i když to tam asi nepůjde dát, nevím. Každopádně z jakýhokoliv materiálu vám udělá jakoby tenhle ten scrap. Já přesně nevím, co to je jakoby v překladu, ale je to nějaká asi živočišná prostě věc. Každopádně já tam také hážu ten kobla, ono mi to vyrábí. Udělal jsem si tady, jo, já vám ještě ukážu, jak se vyrábí teda. Vyrábí se takhle, že se veme kompresor, který je úplně jednoduchý. Veme se kompresor a veme se hlína glowstone na dva refindy. Taky speciální tenhle. Já jsem si mohl rovnou udělat. Stingray kompresor. No, není, mám. To je jedno. No a on takhle jakoby je zase normálně připojený na ten. Já se tam vlastně můžu jít podívat. Jsem ho omylem otočil teda. Já vlastně už můžu letět, já jsem si teďka ten prstenek dodělal před chvílí. Jinak já jsem to stihl asi tak za hoďku, teďka jsem hrál. Vidíte, že ta energie jako není úplně plná, jo, protože... No, co to bouchlo? Tady. On je tady otočený, oba jak je měl vypadat zepředu, já ho někdy otočím, jo, ale já jsem ho házel jakoby odsuď, tady jsem házel. Že jenom je napojený z toho MFSUčka, který tady má hromadu té energie. No, že ten mi vyrábí ten scrap a já vám hned řeknu, k čemu je to dobrý. Tady mám masfabrikátor, je 17, to je bomba. Který on takhle, on sežer hrozný ty energie, jo. To jste viděli v tom MFSUčku, že to tam i zmizelo. I když tam mám 6 těch panelů high voltage. Tak on prostě jede to dost pomalu. A on z té energie vyrábí tyhle ty UU metry, což je vlastně věc, která se dá získat jenom pomocí v tom mas v podstatě jenom tímhle tím přístrojem a tímhle tím způsobem, a nebo si tím můžete piknout, že? Což já samozřejmě jakoby nemůžu. Jo, ani mi to jakoby neukazuje, co se z toho dá vyrobit. Jo, když mačknu R, tak mi to prostě nic neukazuje. Je to prostě speciální matroš. No a on, jakož ten masfabrikátor jede takhle hrozně pomalu, tak ten scrap se používá k tomu, aby on jel mnohem rychlejš. Takže já jsem si tady pro vás připravil, aspoň jsem si nazbíral pár těch scrapů a hodím to tam. A vidíte, že on asi na ten stack, jestli udělá dva, myslím. Jo, a on to prostě takhle výrazně zrychlí. Jo, vidíte, že to letí rychlejš.
Jinak ta úspěšnost je 100%. Takže já to tady také nechám zatím dělat. Udělal jsem si 4 overlock upgradey. To vám ukážu, jak se dělá. Je to hrozně jednoduchý. Overlock. Vemu se coolant cell, dva copper cable a normální elektrický obvod. Ty coolant cell se dělají jednoduše, vemete normální cell. Tady jsem si na to udělal jezírko, naberete si vodu, dáte to do extraktorů a udělá se vám z toho tenhle ten cooling cell a z toho pak normálně vyrobíte tohleto. No a ty upgradey jsou dobrý v tom, že vy tady vidíte, jak rychle to jede. A když tam hodím jeden, tak ono se to zrychlí. Další, zase se to zrychlí, další, zase se to rychlí, a když tam hodím čtyři, jak je to fofr. Jo, už tady občas i problikne, že to nestíhá dodávat energii. Vidíte, to probliklo. To se... No, že to je pak problém, ale to zatím řešit nemusíme. No, takže to jsem si takhle udělal. No a proč já dělám ty U-metry? Je to jednoduchá odpověď. Já jsem se naštval a nestačí mi ten nanosuit, jo. Protože v něm jsem zabitelný. Furt jsem v něm zabitelný, ale v tom Quantum Suitu, v tom bílém, už prostě zabitelný nejste. Jo, v tom jste fakt nesmrtelný a já si ho chci udělat. Takže na to potřebuji tyhle ty iridia. A jediný způsob, jak vzít iridium, tady to taky nejde. Tady prostě to iridium je zakletý. To je speciální, jakoby nejvzácnější materiál z celého Minecraftu, ze všech modů a já nevím čeho všeho. A dělá se pomocí toho U-metru jediným způsobem, že se dá také do Ička. Takže já si takhle jich pár udělám. Mám jich 5. To je dost málo. No, takže já asi to zatím... Kolik potřebuji třeba na helmu? No, totiž je potřeba, jsou 4 na to, na jeden tenhle ten iridium plate. Já třeba na ten vršek potřebuji 4, jo. Takže 16, jakoby těch iridí, že jo. A já jich mám kolik? Mám 5, jo. V podstatě teda jakoby 6 jich mám. Což mi vůbec k ničemu jakoby nepomůže, no. Takže já si můžu udělat tak jako jedno a to mi asi nic nevyrobí. Bodky potřebuji 2, spodek potřebuje 2. Zase nejdřív udělám ten spodek. Ten je takový v pohodě. A každopádně já teda asi to vidím tak, že to asi střihnu. Také jsem vám chtěl jakoby ukázat, vysvětlit to a až to budu vyrábět, tak se asi přihlásím. Protože potřebuju. A nebo bychom mohli udělat jinou věc. A to bychom mohli, ale. Tady jsme mohli. Jo, to bychom mohli. Uděláme si. Nebudu to teda stříhat, a mě něco napadlo. Uděláme si engineu. Uděláme si dřevěnou engineu a začneme trošku dělat s buildcraftem. Takže já jsem mu piston. Teda vemu, udělám piston. Ale potřebuju železo, to tady nemám. Mám železo, mám redstone, dřevo nemám určitě. Máme dřívko. Tak. No, sklíčko, to jsem tady jaký někde měl. Máme. Tak. Já teď vůbec nevím, jak to je. Jednoduše. Jo, stejně potřebuji ještě ty. Počkej, počkej, počkej. Já potřebuji ty pěstny nejdřív. Jo, kámen, dřevo. Kámen. Kámen, kde? Tady je myslím tohle a dole je tohle? Ne, co to tam je? Jo, iron. Jo, obráceně. Tak, kolik si jich uděláme? Uděláme takhle jich. To je, řekl bych, ideální množství. Je mi, že se sem nevejde. Proč to nehází ke mně do toho inventáře? Měl přece házet ke mně. To je jedno. Takže máme ty pistony. Tak. A uděláme tohle. Tady dáme krabicátory. A já budu potřebovat ještě tohle si vzít a tohle si vzít. Půjdu sem, tak sem.
Udělám si ještě další tyčky. Udělám si, no tak, udělám si aspoň 4 kolečka. A takhle sem hodím. Tak udělám si dva ty motory, to by mi snad zatím mohlo stačit. Tak, máme piste navíc, no. Takže máme motor a my potřebujeme ještě wooden jednu věc. Wooden. Cože? Jo, tady je. Wooden, to není ona, tadle. Wooden transport pipe, proč advanced? To je no. Wooden transport pipe, wooden waterproof. Tak, tuhle potřebu. Že krabice a sklo. Už nemám dřevo. Teda dřevo mám, ale nemám krabice. Tak, co to je za dřevo? To je normální wood? Ne, to je to tmavý, to já nechci. To jsem s tím mám jiný plány. Já vemu tohle asi. Bude krabice. Tak, mám to sklo? Mám sklo? Mám? Nemám. Mně dochází sklo. Ale já vlastně toho ani tolik nepotřebuju. Jo, oni se udělají po 8, tak já udělám 24, to mám na celou hru. Tě. Takže mám tohle. A ještě potřebuji stejně udělat jednu věc. Ještě jsem si udělal tolik těch stolů, to se hodí. Tak mám bednu. No. A mám jeden úmetr. Tak já se jenom mrknu, jak to tady vypadá. Dva, tady tři, já to tam také hodím. Tak, úmetr, já se mu nechci, já tam chci, já mám ten skrep, nemám. Hop, hop. No, to je no. Je to prostě hrozně pomalu, no, ale každopádně mám tohle, já to tam jdu hodit, jdu něco zkusit, ale teď fakt nevím, když tak si to vyzkouším v offscreenu, protože stejně to asi budu muset střihnout. No, mám něco, mám. A teď já nevím, to se myslím hodilo blbě zrovna. Se udělal dobře, já potřebuji ještě jednu věc, nechce se mi vracet. Tak to vyřeším takhle. Myslím, že to snad i půjde. Bere nebo... Jo, takže mi to pumpuje ty skrepy, no. Tak to já přesně nechci. Hop, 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 hopky hop, hopky hop. No. A já potřebuju takovou věc hezkou, anebo bych mohl zkusit, a to je no. Stejně to budu potřebovat. Potřebuji tenhle ten klíč. Já to se dělá ze stounového kolečka, tak to si udělám. Děláme dvě kolečka. Tak stounový kolečko a iron máme. Takže já nevím teď, jak to tam bylo, jestli do Včka, jak to tam je. No cože, jo takhle. Vidíte, že jsem to ještě nekraftil. Já myslím, že se tohle ani nepotřebovává, takže by to nemuselo být takový problém. Já ono začíná noc, poběž, poběž, Karle. Tak já jsem nějaké otočil tu trubku. Tak tady mám dva skrepy. Zapneme. Bude to? Tak, počkat, počkat. Já se tam nekouknu. Nejde to takhle. Ne. Mě to dej nazpátek, ty. Uchyláku. Takže také to nejde. Takže takhle to nejde. Já se na to budu muset kouknout, jak to teda půjde, jestli to půjde vůbec. Sem. Tak, kaž to. Jo, a my potřebujeme, aby to šlo nahoru, takže my budeme potřebovat tady udělat díru asi, teda. A jsem se měl vyspat nejdřív. Jsem mrknul, jak dlouho nahráváme. 14 minut. Co jsem chtěl? Já jsem něco chtěl vyspat se. Tak tady ne. Já nemám žádný meč. Jenom krumpák bude stačit, já mám vlastně luk.
No tak tebe fakt nechci, kamaráde. Takže já to budu muset udělat jinak trošku. Vemu si, pacem. Trvá. Tak, já tady holci budu muset udělat díru. A to bude trošku problém, tedy asi, ale... to bude asi velký problém. Jak já to udělám? To bude hrozně hnusný totiž, jo. Trapáku. Dobrý fajty tady probíhají, kostičky, no. Tak. To já to asi neudělám, já na to teď kašlu, já jsem chtěl, aby se mi tam sám doplňoval ten... Jo, to jsem nechtěl úplně. Sem ten creeper nejde. Jde. Utíkej, káč, utíkej. Chceš snad bouchnout, klapče? Nebouchej, nebouchej, tak. Tohle tam přijde. No a každopádně ho teda doplním, když tady mám. No nic, takže já to asi střihnu, protože, anebo já skupně, jestli už bychom neměli aspoň, no neměli asi. Ono toho je fakt potřeba hrozně moc, máme 4, no, tak mám dvě tyhle. To zkusíme schválně teda. Mám doprv 4 a mám 6 těch iridií. Takže to je málo, no, takže to je jedno, já to tady prostě v offscreenu udělám teďka a přihlásím se vám, až to bude hotové. Asi teda. Ještě popřemýšlím. Ale jo, ono té práce bude ještě hodně. Teďka tenhle, ta první část teda bude mít 17 minut, tam ta bude mít, já nevím, nějakých 10, takže bude to trošku kratší díl, ale to je jedno. Takže já teďka střihám a hned jsem zpátky. Takže ahoj, ahoj, já jsem zpátky. Já jsem tady teda hrál offscreen, abych řekl pravdu, tak vy jste to měli jako střih, ale od té doby, co já jsem skončil nahrávání té první části, tak uběhlo nějakých 15 hodin, já jsem to teďka počítal, protože s tím je takový šílený práce, že to je fakt hrozný, jo. Já jsem, tady ještě mám tohle. Já jsem to nechal, teď jsem byl prostě tady hodiny a hodiny jsem byl pryč, takže jsem to nechal to, nechal jsem to tady vyrábět, sice bez těch skrepů, ale stejně. Prostě to jede tak šíleně pomalu, že stejně to dneska nedoděláme v tomhle dílu, protože to za 24 hodin prostě není možný jakoby udělat, jo. To bych tady musel permanentně u toho stát a furt tady házet ty kobly nebo něco. Takže já jsem tady asi uděláme jich teda kolik, no. Zrovna nám chybí jeden do dalšího, ale my... 27. nám byl asi k ničemu, každopádně teda to také tady sklidím. Baho teda udělám nejdřív, ať máme ten jeden aspoň, tak. Tak já se na to teďka mrknu, jak se to teda dělá. Pevně nám budou chybět ještě další věci asi. Tak a uděláme si první asi spodek. Na něj bude mít určitě a možná nám vyjde ještě na vršek. Nevím přesně, jak to je, ale to je jedno. Prostě uděláme ty iridium plate, takže na to potřebujeme diamanty. Ty možná i nějaký mám tady možná. Jo, nějaký, no. Dobrý. Takže mám tohleto, tady to je myslím v těch rozích, jo. Protože, že jo, teď se vente, že já jich z toho udělám jenom půlku, jo. To je šílený, no. A mám iridium plate. Mám 6 iridium plateů a jedno mi chybí. Abych udělal další, takže to pak když tak, no nějak, nevím, prostě je to hrozný, no. A jo, vlastně, ono už ta jedna bude, tak to já se na to počkám. Ani jeden to neudělá, to je parchant. Já si ho mu takhle, kde to mám. No, už to bude i bez toho. Tak to bude rychlejší. Tak. Takže udělám ještě ten jeden. Tak. Takhle.
Máme stejně 6 těch plateů, tak ono to je jedno, už to tím jedním ne to. Takže to uděláme nějak postupem času, abych tady tím strávil prostě jakoby 3 dny, jelikož každý den vydávám jeden díl, tak prostě bych dělal jenom tohle, jako, a to nemá cenu. Takže teď budeme potřeba udělat Lapton Crystal. To bude sranda, tady nějaký kabely. A potřebuji ještě refined. Tady nemám nikde, tady jo. Tak si uděláme aspoň na ten jeden teda. Ale, už pryč. Tak, to už se mi kam nevejde. Takže mám diamanty tady, redstony mám tady. Takže uděláme si z dia, uděláme si ty červený, já si udělám 2 rovnou. A teďka si udělám lapis, potřebuju, to asi nemám. No, celý to vemu. Tak, aspoň myslím, že se taky dělá teda. No a mám jeden Lapton, to je jakoby největší zásobárna, tam se vejde myslím 1 milion. Tady do toho asi 100 tisíc, nevím teď přesně. Tak, takže. Tohle máme. Machine potřebuju, glowstone máme. A ten refine máme tady. Já potřebuji 2 ty mešiny. Tak. Dobrý zase. No, takže ty byly v rohu, že jo? Ten Laptron byl tady. Tady bude asi Iridium, tady bude tohle. Teď mi tady někdo zvoní, to. Ten. A jo, tam jsou kalhoty tyhle. Tak a vidíte, že tyhle ty jsou naplno nabitý, ty nano, a tyhle ty kvantumy z té energie udělají peť nic, takže kolik nám zbylo toho? 5. To je na vršek? Jo, třeba na vršek. Tak si uděláme ještě vršek. A ten je v pohodě, akorát, že já si potřebuji udělat, já nevím, jestli mám gumu. A jsem. No, já nemám gumu. Já ty mám ještě tyhle advanci. To je blbý, protože já potřebuju toto, ale taky snad rychle uděláme. Jo, já tady mám tohle, tak to bude stačit. A já to trošku vyrychlím, zrychlím. Běž pryč. Tak, takhle. A jedem. Ukaž, co v tobě je. Taky se dělá rychle guma, no. Tak, to nám bude stačit tak 10x. Tady jsou mu ty dráty. Tyhle ty overclocky jsou suprový, no. Tak. Takže máme kabely, refined, to bude tady všechno asi. Nebo jo, tady je refined, tak. Uděláme si obvody, uděláme si, já nevím, asi 3. Redstone. Oni nám vlastně ty 3 budou, nebudou vlastně stačit. To je jedno, prostě 3. Takhle máme Laptrona. Tak, jakže se to dělá? Jo, advancedky zase takhle. Iridium tady. To Iridium je bomba, no. Sem dáme vršek, ten tam bude úplně zanedbatelný. Teď nevím, jak to je, jestli takhle a takhle, tak obráceně. Tak a mám vršek Quantum Suitu. Tak já se vyspím. No. Já jsem blbý, já jsem dal escape omylem. Nevadí. Tak šup. No, takže. Já si uvědomuju, že nemám asi zaplý zvuky u Minecraftu, co? No, teď to bude zase asi moc silný. Já se to ještě stiším. Tak, snad mě uslyšíte? Já myslím, že jo. Tak, a dáme se tady nabít. On se nabíjí jakoby výrazně rychleji, že by měl. Jo, on jak má tam ten Laptron, tak by to mělo jít jako rychle celkem. Ale ten objem té energie je dost veliký, takže
nemít tyhle ty elektrárny. Kdybyste to třeba nabíjeli z jaderné elektrárny, tak ono se to nezdá, ale ono to celkem žere tu energii jako hodně, no. Každopádně ani teďka přesně nevím, co dělá vršek. Já si to tady možná zatím najdu, než se mi nabije ten spodek, protože ten vím, co dělá. Dělají. Ještě jeden, myslím. Jo. Tak ještě ho tam chvíli nechám. Tak, dáme nabíjet tohle. Já zatím zkusím mrknout. Co dělá? Alalale, alalale. Tak. To je asi nějaká nesmrtelnost, nebo něco takového. Jo, no jasně, že je nezranitelný. Boty dávají fall damage a že můžete skákat vejš. A helma, ta vám dává to. Helma ta vám dává. Tak je to nabitý. Takže, že jste nezranitelní, no. Takže to přesně já potřebuju. A bodky co dělají? To je úplně jednoduchý, když se rozeběhnete. Je to, že neběhám rychlejš. To by mělo, jak to, že neběhám rychlejš? Mě běhat rychlejš? Divný. A možná, že to až budu mít ten set celý den. Asi jo, ale já myslím, že. To taky běháček normálně, že jo. No, to je jedno, každopádně teda. Hopky hop, hopky hop, hopky hop. Hop. No, takže máme aspoň tyhle ty dvě části, ono přece jenom jakoby už to je jakoby lepší. Zapijí to v sobě má hrozně ty energie, takže se to tak nevybije. Ale už se trošku jakoby blížíme, no. Tady už mám další plate. Jak to vypadá tady, no. Tady mi to za tu dobu udělalo prostě 4 a z toho já neudělám ani jednu tu kuličku, no. Na tož pak ten plate, že jo. Takže já si myslím, že to asi také nechám. Ten díl dnešní a včerejší bude prostě kratší. Jo, už jenom plnou. Každopádně teda vidíte, že tady už se mi udělalo 8 red metrů a bude za chvíli jakoby 9, jo, takže jsem tady fakt hrál hodně dlouho. Takže jsem tak to hrozně pomalinku přibývá, udělalo jich to 8, jo, nebo oni asi dva byli, tak jich udělalo prostě 6. No ale to je prostě šílený. Tak já si udělám. Je, ono mi to udělá 6 z 1, no to je hustý, jako. Ona se hezky rychle nabíjí, no. No každopádně teda to asi ukončím. V příštím díle se vrhneme možná na tu query. Nebo na to zapojování těch truhel. Já si budu muset nějaký přidělat ty truhly, to udělám samozřejmě v screenu, protože jich mám celkem málo. Mám prostě 5 truhel a to je málo, potřebuji aspoň tak 8, 9 možná. Takže já nevím, kolik se mi jich sem vejde. Mám jich 5, 6, 7, 8, jich sem asi dám. Asi 8, no. No, to by šlo. 8 by šlo. Takže přidělám ty truhly, možná ještě upgradenu, to už bude asi v díle, a upgradem se, aby byly ještě větší a hned to půjde lépe. Takže já vám děkuji moc za pozornost, děkuji, že lajkujete, že na to koukáte, sdílíte, no a u příštího dílu se na vás těším a ahoj.